Pastora, vás by zajímal obchvat, jak je ten dolní, který obchvat Radotína, který by měl vést naší straně Belky. Že tam něco takového plánuje, asi to nebude investovat jako licence někdo město, ale to se to můžeme vyjádřit. Tak to je obchvat, který je v zájmu Radotína hlavně. A tam ta situace byla, nebo v tuto chvíli, ten obchvat, tam mají jako prioritu, mají, že opravují centrum Radotína a tam, že Albert, a to je jejich teďka finanční priorita, takže ten obchvat v tuhle chvíli není pro Radotín aktuální. Nicméně, tam je problém ještě s Černošicemi, protože jak ten obchvat je naplánován, že by vyústil Černošicích, tak Černošice s tím nesouhlasí. A chtěli by, aby potom po Černošicemi vedl tunel, který by tu dopravu, která by přišla z Radotína, tak aby ji nevedl středem Černošic, protože Černošice mají dispozici takovou, že už teď mají problém s vlastní dopravou. Další, jak se k tomu stavíme my, tam asi jako v tuto chvíli současné vedení obce vzalo, že do budoucna by se obvodová napojovala na pravobřežní obchvat Radotína, až by jednou byl. Tady se zhora jako zbaní, takže veškeré doprava by se tady to je taková ta původní obvodová. Já vím, a tady by tady musel, jako pořádská šedu, že to mě mít jako obslužená komunikace tady, ale na druhou stranu tam je někdo. Já s vámi souhlasím. Ale to bylo uvedeno v zápise mezi body, které současné vedení obce vidí jako do budoucna jako rozvoj obce. Jako rozvoj? Ano. Jako byl to jeden bod, tak si rozvoj. Že ta komunikace obvodová se připojí dole k pravobřežnímu obchvatu. A návrhu? My chceme uchovat koncový status k tomu, vy jste asi zmínil jednu trasu, která měla jít tady pod Lipencem a někde pod Kazínem měl být most do Černošice. Ta varianta už je mrtvá, to už padla, už tam byly. To bude ze zóny. Ne, to nebude ze zóny. Ale jste měl teda ještě druhou to autobus, tady ta jihovýska, jestli tady bude třeba nějaká možnost, protože v té výchovci třeba já, tady že vedení vlastně v roce 2012 se upravovala komunikace Josefa Houka, že potom autobusy jezdily Hlíčkou přes Jihovýskou a potom vlastně část občanů se na to zvykla, byly dotazy kolem toho, jestli to i nadále nemohla by linka 241 zajíždět. Pan starosta to tehdy zjišťoval, sešel se i s náměstkem primátora v roce 2012 a potom v listopadu 2012 dostal odpověď, že ROPy za současné ekonomické situace, kdy vlastně linky krátí nebo ruší, tak nezvažuje že vlastně žádnou možnost, kterou pan starosta navrhoval. Jedna možnost byla, že by se protáhla linka 129 z Baní a do horní části Jihovišské. Další možnost by byla, že v ranních hodinách nebo zejména v ranních hodinách, že by mohla odbočit linka 241 a jet Jihovišskou. A třetí se týkalo protažení linky ze Braslavy na vlaku Dolních Černošic. A ROPy vlastně všechny možnosti zamítl. V případě té linky 241 ze spoda z Jihovišské, tam je ještě problém, že ta komunikace je úzká. I když byla Hlíčka v tom roce 2012, tak ty autobusy jezdily po chodníku. V některých částech Jihovišská má 4,5, někde 4,5 metru šířku, někde 6 metrů. A je to široká komunikace pro to, aby tam jezdily regulární autobusy v té dolní části. K tomu já bych jako řekl, že oni jsou dvě věci. Jedna věc je, kudy může vést pravidelná linka městské hromadné dopravy a tam ta komunikace musí splňovat nějaký parametry. Druhá věc je, kudy se dá do Hlíčka. Víte, že když tady byly Hlíčky, že dokonce jezdili autobusy tam těma obytnýma zónama, že myslím, že tam nebo jedna. Jo, což je jako... Co, já jsem třeba nechtěl autobusy, než... Přesně tak, já se k tomu nedostávám. V tuhle chvíli se nám zdá,
že šance na to, že bychom dosáhli toho, že linka městské hromadné dopravy, to znamená to, co, o co se stará Lupy, že by zajížděla do Jihlovišťský, ať už ze spoda odsud od Josefa Hudka nebo z hora z Baní, šance je malá. Především z těch důvodů, jedna věc je, že ROPIK nemá dost peněz, nebo že se šetří i na úrovni toho magistrátu, který je nesrovnatelně bohatší, než jsou Lipence. A druhá věc je, a to je asi jako fakt zásadní problém, že komunikace Jihlovišťská nesplňuje ty parametry na to, aby se tam dala zavíst pravidelná linka. Co nám připadá, že by mělo být řešitelné a mohlo by to řešit obslužnost dopravní obslužnost Dolní Černošic, Kazina, Vršku, Lipenců, oblasti na Lhotkách, je zavíst tady nějaký okružní mikrobus, minibus, něco, co víme, že funguje v Rakotině, víme, že to funguje v Kupli, čili je to věc, která se dá za přispění obce prosadit a zprovoznit a dosáhnout toho, že tady bude jezdit nějaká naše linka, čili nebude to linka. Školní autobus. No to není ani školní autobus, je zase ještě další kategorie, takže tady bude jezdit nějaká linka, která by pendlovala třeba mezi Dolníma Černošicema od Lávky, potažem od vlaků, zajížděla by na Kazin, zajížděla by do horních Lipenců a svážela by lidi teda buď to na Zbraslava, nebo jenom do Lipenců na tu 245, se kterou se už nedostane. Jenom já se chci zeptat, ten bordel jednilo při toho minulém původním programu SPL. Za ty 4 roky jeli nás s Robinem osobně byl pan Jenny Čížek, ve které jsem žádný další výstup nedostal. Jak se staví k tomu úsluhu a starým úsluhu a Dolní Černošice, Horní Lipence, může by někdo říct, kdo se s tím zaobíral, jestli to někam postoupil. Myslím, že to tady zaznělo. Projevovali zájem o to, aby třeba zajížděl autobus na Milovicko. Na náš pokud. Tak pan Šíček sám jste řekl, jako z toho místo starosta Lipenců šel vyjednávat, přece nemůže jít ještě další zastupitel vyjednávat znovu. Prosím vás, a nebylo by lepší, aby se v Lipencích, jako nebyla tato konfrontace, ale aby se tady dělalo dohromady, jako co to má tohleto za smysl, že se tady jako říkal, jestli jo ne, nebo ne, nakonec výsledkem je, že není nic, jako. Je jako předražená školka, pro lidi z Horních Lipenců se neudělalo nic, tam taky bydlí lidi. Potřebují se dostat domů, potřebují jako tady prostě taky žít. Nežijou tady jenom prostě malí děti, jenom děti jako školou povinný, žijou tady i prostě jiní lidi, protože se tady neudělalo nic. A teď se tady prostě budete pořád jenom konfrontovat o tom, jestli jako ten řek nebo ten neřek, prosím vás, nemůžete dělat něco, jako když už teda chcete dělat, tak dohromady, co to má za smysl tohle? Jako můžete mi jako říct? Si, že ty 20 let se prezentoval v pozici jenom ty poslední 4 roky, jinak tady všichni táhli za jednou provozici. Jo, ale co byl jako tady v této místnosti je 14 lidí ze Sopolo, možná 20 lidí, které to zajímá, tam v těch domech všude okolo dalších několik tisíc lidí, kteří tady nejsou. Takže já bych opravdu nás navzájem na nás neplival, nekopal, do co udělal, do co neudělal. Tady je fakt pár lidí, kteří mají zájem to vyčistovat. A proto s váma souhlasím. Ta diskuze dnes, pokud něčemu má být, tak není o tom, jestli Franta tam šel a měl tam i někdo jiný, z toho roky by to takhle řeknul, ale o tom, co budeme dělat další 4 roky. Já bych hrozně rád, pane starostu, tu diskuzi posunul do toho, jestli má cenu rozvíjet věc tuhle o věc nějakou jinou. A jaké to má výhody pro Lipence. A ne pořád se chtěla slovíčko, co se stalo. Já jenom bych to dokončil, že několikrát po hlavní období se znamená, že jsme hlavní programu a odkrtáváme. Zajímalo by mě, zda SPL tam nějaký ty flešky má. Já se zpátky vrátil k tomu, co jsem říkal, že bych nabral, abychom se nebavili o tom, co bylo za 4 roky, ale co bude za 4 roky. Ale bohužel se vrátil zpátky k tomu. Ještě jedna poznámka, to je tam opravdu značná intenzita dopravy, která je vedena v Těčíně autobusu, samozřejmě. A jedna z věcí, která by se měla řešit, ať to budete řešit vy, my, nebo někdo jiný, nebo společně, vůbec se nevíme, co tady bude za pár týdnů, tak je každopádně ten fakt, že lidé by měli dojet k Těčíně autobusu, zaparkovat a sednout na autobus.
To platí stejně tak i u ostatních uzlových nebo transitních bodů, chcete-li, ať už jsou to lávka černošická, lávka rbetnická, točná a tak dále. To je věc, která by se obecně změnit neměla a nechci tady zkoušet někoho z toho, jestli to udělal dobře nebo neudělá, ale je to věc, která tady chybí a měla by tady tyto 4 roky tady být. Já bych ještě v té souvislosti zmínila tu obvodovou komunikaci, na kterou se tady pán ptal, protože ta obvodová komunikace měla být vlastně nahoře, že sjezd ze Strakonické a potom vést kolem Lipensu z té horní části, že jo, přes křížet komunikaci Jilovišskou, Hodky a vést potom dolů až do ulice Boudovy a potom ke Hřišti. A to je komunikace, která v Lipencích velmi chybí. Je to komunikace, která by mohly potom využívat minibusy, aby pro objeli. Je to zemřený plán, ale to nestačí. S čím sympatizujeme a co navrhujeme, tak je možnost mikrobusu. Mikrobus, který by obsluhoval některé okrajové části Lipenců, by pravděpodobně od nás vyžadoval nějakou část investice, část našich vlastních prostředků, aby to mohlo vzniknout. Otázka vyjednávání, v jakém poměru by to bylo, ale samozřejmě naše vlastní peníze by v tom museli být. A tím se vracíme právě k tomu, jakým způsobem teďka odpovědáme. A tím se vracíme k tomu, jestli skutečně teď v Lipencích nakupujeme, provozujeme a tak dále nejlevněji možně. A tím se vracíme zase k tématu transparentních veřejných zakázek a jestli skutečně vysoutěžíme za nejnižší cenu a tak dále. My se domníváme, že je možné vysoutěžit za nižší cenu, my se domníváme, tím pádem jsou tady úspory. A potom se právě bavíme o tom, že ty peníze by měly jít na věci, jako je lávka, na věci, jako je mikrobus nebo spolučinnost na mikrobus a jiné věci. Pardon, já teda k tomu můžu říct jako konkrétní případ a nápad, jak to udělat každý z nás, kdo si po Strakonický pozor potkává každý den autobusy, které jsou součástí pražské integrované dopravy. Martin Uher z Knížku od Brdy, když pojedete do Všenov, jezdí tam mikrobus, pěkný sem a tam a tak dále. První krok může být zajít za panem Martinem Uherem nebo vy mi a za kým. Říct, jak to děláte tady, my máme o to nějaký zájem, nabídete nám nějaké řešení. Nepochybně takovýhle firm je víc, v jejich zájmu je provozovat svůj biznis, dát nějaký nabídky a pak se o tom můžeme bavit. Je to reálný, není to reálný, za takových a takových podmínek, ale prostě rozhodně jako bych neházel flitu do zdrožita. To, že mě na rok jdu odmítnout, ještě neznamená zdaleka, že mě vyhodí z oknem i podniku do hodinu a tak dále. Čili opravdu jako těch cest, jak to řešit, je celá řada a prostě jenom je potřeba někde začít a ne po tom, co mi někdo napíše oficiální dopis plný zdvořilostí a paragrafů, sklapnou podpadky a nechat to být, takhle by to asi jako... A jak to financuje ta rodina, ten zbraslat, jako na půl srop teda, nebo jak to mají, je to šité? Nevím, ale je to věc, kterou s nima a musíme prostě úplně jednoduše se prostě bavit o tom, co jako obec chceme a je to zase o tom, musíme potom předložit úplně jednoduše občanům prostě plán a říct, podívejte se, možnosti jsou takový, řešení jsou takový, chceme do toho jít, nechceme do toho jít. A protože jsou to investice dlouhodobé, investice, které tuhle tu obec prostě nějakým způsobem budou do budoucna, jako spousta jiných investic, které se tady provedly a plánují zatěžovat nebo naopak rozvíjet na velmi dlouhou dobu, tak to prostě není podle mého názoru v místě, který má 3000 obyvatel, určitě věc, kterou bychom si tady mohli rozhodnout 15 lidí od stolu, ale prostě hold, musíme jít a ptát se. Takhle to vidím já. Ale už přichází s konkrétníma návrhy.